A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Dagmar Patrasová. My se s Dagmarou známe celý náš život, což už začíná být docela dlouhá doba, ale není to zas tak hrozný ještě. Jak se máš, Dadino? Dobrý, chtěla jsem ti přinést desku a já jsem ti ji přinesla. Jako tvoji desku? No, říkala jsem si, ona se bude hodit, ale... Ještě, ale je to opravdu deska nebo je to CDčko? CDčko, troj CDčko. No to já nepoužívám už. No já jsem myslela, až budeš mít vnoučata nějaký. Jo, takhle to já mám. Jo? Já mám dvě vnoučata, no a ty si myslíš, že vnoučata budou poslouchat CDčka. Já nemyslím CDčko jako tu hudbu, ale tu technologii, víš? To uměj, oni se dostanou už ve dvou letech sami na Facebook. A ty nemáš ještě vnoučata? Mám dvě. Vnoučata? Ty už máš taky vnoučata. Kolik jim je? Ferínkovi je 5. No, pak to jde ještě. Rafaelovi jsou asi 4 měsíce zhruba. Srpen, září, říjen, listopad. 45. No ale tak to je tvůj obor, ne? Tak ty je zabavíš, ty vnoučata, protože ty jsi tolik let pracovala, nebo pořád pracuješ ještě pořád, s těma dětskýma pořadama, ano. Žížala. Žížala žije. Žížala žije. Kos Oskar žije. Prosím tě, já měl jedno z tchánů, dá se říct, velkého mistra v oboru, Josefa Péra, který dělal Pepíčka pro děti. Toho se milovala. No, toho já taky miloval jako dítě a děti ho milovali, ale já jsem s ním absolvoval párkrát nějakou šňůru, já jsem udělal řidiče a technika a on je docela náročný pro ty děti. On měl vystoupení třeba v 9 ráno. No. Děti byly úplně plné energie. Ano. A já měl problém najít vůbec tu školku nebo to místo, kde jsme měli mít to vystoupení. A hned jsem si říkal, to pro každýho není. Jako já asi bych to nezvládl. Teda takhle, já bych mohl vystupovat pro zlobivé děti. Že bych je strašil, ale tebe to jaksi, jako šlo ti to přirozeně samo od sebe? Nebo jsi na to musela nějak učit na to vystoupení pro děti? Tak jako tady to nikdo neučí, že jo? Ne, ono to šlo samo od sebe a mělo to ten vývoj počínající třeba seriálem Arabella. Jo, vlastně a Arabella. A tak dále. Pak byly pohádky v televizi a... Ty jsi tam dělala ty pořady pro děti vlastně, že jo, pravidelně? Dělala jsem pořady, ano. Takže oni tě měli jako takovou paní pro děti, oni nebo dádinu? Oni mě jako dádu. A to byla, začala to všechno tou písničkou? Žížala. Chytila jsem na pasece žížalu. Chytila jsem na pasece žížalu? Ano. To jako chytila jsem na pasece motýlka, tak tohle? No ne, tohle je taková jako slovní hříčka, že napsali si... Ondřej Suchý a pan dirigent Popelka tuhle písničku. Je to docela swingovka. Jo, ale ty jsi měla takový to pasu písničku, nebo ano, co to ano, bylo? Ano. Víš, první deska. My jsme si Vinilová. S tebou zpívali. My děti. Ano. No, ale... Prosím tě, no a jinak já furt čtu někde takový kalvárie tvoje rodiny, soukromí teda čtu, ono mi to lítá všude z bulváru do kompjutru. Tak jak to vypadá teda? Je to dobrý už trošku, nebo cítíš se dobře? Já se cítím výborně. Jo? Mě je skvěle. Já jsem si tak jako užila takové trampoty dvouleté. No, tak to je leckde, no akorát, že tady to má člověk zpestření tím bulvárem, ne? A takže já se právě dovím, kdy ten Felix je prostě, kde maluje perníčky třeba. Jo, oni ti ho hlídají vlastně. No, nebo kdy je krmenej, sladkost má přímo do pusinky. Čili vlastně nemusíš mít nervy, kdyby na to přišlo, podíváš se. No právě. Ale on tebe taky má takhle ohlídanou, ne? No to já nevím. No ale pak mě zaujalo, že někde jsi zmiňovala, že vlastně ty vystupuješ v muzikálu, že jo? Ve dvou. No a jeden je Alenka v říši zázraků. V kraji zázraků. A to je, někde jsi říkala, že to je vlastně napsaný podle toho vašeho soukromého příběhu. No tak co taky ten Honza Pixa má dělat, že jo? Protože to celý zažil. My jsme nejdřív udělali muzikál Sněhová královna. Jo, a to je ten druhý. A to byl ještě dobrý, to byl ten první. Aha. No a já si tak jako hrajem, tak se během těch dvou let se staly takové věci, že jo, s tou paní. A takže on,
On viděl, co se děje, měl to prostě takhle na talíři. Takže to zpracoval? Takže to zpracoval a já tam prakticky hraju podváděnou manželku, maminku Alenky. Čili dalo by se vlastně říct, že ty jsi si ty dva roky, jak říkáš, vzala jako přípravu na tu roli. No, já si myslím, že Honza neměl práci s napsáním toho muzikálu tak velkou, protože napsal, co viděl. To, no, jasně. No ne, a není to pro tebe traumatizující? Už ne. Ale ze začátku bylo? Bylo. No. Hmm. No ne, tak to se právě divím, protože to je docela zátěž ještě to pak mít v divadle svým způsobem, nebo si to připomínat. Že? A já, než jsem se přesto jako překlenula, překousala, tak mi to docela jako hodně trvalo. Říct, jo. Ale počkej, ale ty na druhou stranu seš takový jaksi odolný člověk, tak já vím, že jsi měla nějaký ohromný trápení z páteří, nebo máš. Operace. Operace, no, tak to třeba je ohromný, jako, no, tak, jak to překonáš. To byla komplikovaná operace, kdyby to byla operace krční páteře, ale ne, mě se 3 dny po tom výkonu, jednak mi ochrnula ruka, která byla rok ochrnutá. Já vím, že s tím byly hrozný komplikace. Já jsem ještě potom 3 neděle, co jsem se vrátila z té nemocnice, jsem točila DVDčko pro děti a tam samozřejmě máváme rukama, že jo, tancujeme, zpíváme a já jsem tu ruku nemohla zvednout, takže já mávám takhle. Je to přímo na DVDčku zaznamenaný. Jako zaznamenaný, no a na druhou stranu, Můj uzurpátor nahnal pracovat hned 3 neděle po tromboze. Když říkáš tvůj uzurpátor, koho myslíš? Manžela. A tak šťastně jsi se zase rozesmála. No. Tady vy máte firmu, ne, vlastně rodinou? Ano, ano. No tak, no tak vy se můžete rozejít jenom částečně v podstatě. Tak na půl, že jo? Tak ale na půl, no. Ono je tak na půl všechno, že jo? Co? No všechno, to, co máme. Já třeba někam jedu, tak jedu za půlku jeho peněz a půlku mých. A on, když třeba letí do New Yorku s tou paní, tak já to vlastně dotuju, že jo? Jo, to je, utrácí za půlku svých a za půlku tvých. No. No tak je třeba si najít někoho na utrácení, Dádino. No tak já jsem byla vždycky samostatná a soběstačná, takže... No a to je nevýhodný v této fázi. Já radši utrácím peníze, no je to nevýhodný, no, zvláště když se nedá domluvit, že jo, s někým. No tak já nevím, proč by se Felix zamlouval, když to má takhle výhodný teďko. No. Ty bys chtěla, že byste si každý to dělali za svý, jako. Mm-hmm. To bys chtěla. Mm-hmm. No tak na to spěchat nebude, ne? No, nechce, no. On se nechce rozvádět a nechce se stěhovat. A... No, tak on taky neví, jestli je to definitivní. My chlapi tohle máme občas, to tak musíš brát. Ono po takových 5-10 letech pak už budete vědět, ale... Víš, třeba je v období váhání takový, taky někdy se stane, že ta žena udělala nějakou chybu. Už jsi to prošla sama taky? No, zatím dělám chyby já, protože já ho nehladím po hlavě, nekrmím ho perníčkama, já prostě mu říkám, co si myslím. No, no to není někdy dobrá potrava. Ne. Já se taky pamatuju, to byla, myslím, zrovna ty, nejsem si tím na 100%, jste na 90%, že jsme se potkali na nějakým večírku a ty ses mě ptala, kde se mi stala ta bouračka. No. A já jsem říkal, jaká? Ty jsi říkal, no kde se ti to stalo s tím nosem? Jsem byla drzá, viď? No, já jsem ti vysvětloval, že já nejsem absolvent žádný nehody, že to je můj individuální vývoj, jaksi. Já ale musím ti říct, že to je v pohodě, jako, že ti to sluší a... Teďko se to zlepšilo, no. Je to dobrý. Ono potom ve finále už člověk vypadá dobře, ale... Tak můj manžel taky má tak jako... Co jako o tím teď myslíš? Já mám jenom jednoho manžela. A máš skutečně jenom jednoho manžela? Jako teda manžela asi, jo, no ale ty nehledáš nějaký náhradní řešení? No to už mám taky. Taky máš? Jo, to mám. Čili ty máš všecko taky. Uh-huh. Já jsem skutečně rok a půl čekala, jestli se... Jak se to vyvine? Se to vyvine, jestli se to nějakým způsobem vyvrbí a pak jsem si zašla žít svůj život, ale vlastně to všechno vzniklo ohromnou náhodou a díky bohu za ní, protože to bylo počkej, v době. Počkej, no. Já vám nechci dělat soudce, to bych si nikdy nedovolil, protože to vždycky vyslechneš jednoho a řekneš si, jak mohl vůbec tím druhým žít a pak si vyslechneš druhýho a řekneš si, jak mohl on s tou druhou žít. Ale tohle mě zaujalo, že ty si teda počkala nějakou dobu, ale pak si našla tedy... Ne, on si našel mě.
Já mám člověka, který nepotřebuje být v novinách, který je úplně normální, bezvadnej a jo, no a počkej, no. Vy jste se jako poznali v tomhle období, on ti nějak pomohl? Ne. V té situaci? No to mi pomohl tím, jo, že se ozval, ale my jsme se poznali před 19 lety. Jo, to bývá tyhle ty, no. To jsou starý lásky, ano, že jo? Ano, a jako já jsem tenkrát měla malou Aničku, jo, Felixe, a tak jako byli co? Jsme na dovolený, no, že jo? A no takhle, vy jste byli na dovolený. Jsme byli v Kalábrii. A ty se poznala tam? A tam jsem ho poznala. A co děti? No, děti jsou v pohodě, jako jak psali zase v těch novinách různých, že Anička je nemocná z nás a tak dále, je to nesmysl samozřejmě. No. Děti si žijou svými životy. Oni jsou docela velký, že jo? Dospělý syn je starý jako ta paní. No to ještě, tak, aby se to nepomotalo. Tak to teda nemám obavu. Ne? Ne, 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 za to bych dala krk teda. A, no a Anička je, ta se pustila do práce. Pustila do práce a teď bude mít premiéru v Semaforu. A prosím tě, ona vystupuje taky v Semaforu. Felix Malý tam taky vystupoval. Ano, a ty jsi tam, když jsi začínala taky? Ano, a Felix hraje vlastně skoro ve všech hrách, kterých jsem hrála, v Kytici, v Klarinetech. Úžasný. No a teď budu mít premiéru Skleněného prkna. A já mám strašnou radost, hrajou sourozence. Hrajou sourozence. Hrajou spolu sourozence. A já jdu na premiéru s manželem se podívat a s kamarádkou. Počkej, jsem se v tom trošku ztratil. Ty jdeš se podívat na premiéru s manželem. No. No my po ale sobě nahážeme jako talíře. No, my jsme, jako? No my se normálně jako, my jsme, jo, v pohodě, jako my se. Jste v pohodě? Myslím. Tak tam je problém jenom s těma penězma polovičníma, nebo co? A i to prostě, no. Jo, ani taky ne, no, ta, no tak ne. Co tady blbneme, hele. Já nevím. Dagmar Patrasová. Tady, no, tam máš vodu a tady, jo, je krauzináda, kdyby si chtěla. Je s citronem, jo. To je s citronem a tak dále. Děkuju. A tady mám tuhle, mám podezření, že ta tady je od minulého pořadu, tak to se vypadá, že žije, tak jako, ale možná se pletu.